Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Tom Clancy's Division 1. Doufám, že se vám video bude líbit, že počilujete a enjoy, jdeme na to. Po straně mi se Mitchell Masonová. Tady noc je hnedka nějaký to. Jo, loot. Jo, žádný hrozby. To je dobrý ten, co ukazuje loot. No jo. No, je to tady člověk hledá, jak větel. A dlouho to nevydrží. To na vás, stačí to. Tak. Vem to. Tak, co máme tady venku, jsem slyšel batoh. AMP granát, takže mám 4 granáty, 4 medkity. Ještě tu máš něco? A jenom civilistů. Byl jsem drzej, dal jsem už plechovku jídla. To celkem rychle obnovuje. Hej. Co, něco ludíš? Nějaký vřeštidlo v okně. No ty se. A jsem mu střel nad hlavu, ať zaleze. Jo, co tam děláš? Kapota zavřít nejde. Ne. Ty, kde co dělám, kde seš? No už u tebe. Kde tady jsi? Skáču. Jo jo. Ale loot. Je. Os, teda je co vzal. Sniff. Fingování lootu. Ty nebudeš moc hrát s bráchou divizi dvojku. Jste hrozný loot, goblini. Proč? Nebudete dělat nic jinýho. A jo, tady seš. Ano, jsi ty. Bedinka. Tak. Jo, i ten druhý, no. Yep. Šup, to tam jsem. Dole telefon. Dole? No, jo. No, vylez. Jump everybody. Aha, tak ne. Po, jo, je to dole. Kde, jo. Tak ne, no. Ej, to v něho vyndej. To byly nějaký druhý strany úplně. Seru na to. To se tam asi dostaneme, až budeme dělat radonc. Nějakou quest nebo. Tady. Předchozí. Ne. Já to prcám. Seru na to. Budu dělat to. To si klidně obějí pak, když chceš. Bež, ne, nechci jsem jednoho sundali, škoda. No. Žádná hrozba nenalezena. No jo. Jsi bral ten telefon? Ne. Nevím, kde je. Prvá dovnitř? Pozemek. Je tam? Smilo, kdy bude Dark Zona? Nevím, mám level 11, takže asi až tak rychle ne.
prý, to je. Mě třeba portní. Oh, už u tebe. Někde, kde jsi, tady jsi. Telefon je trochu vlevo. Tady je. Can't take your call, but you know what to do. Hey, Kim. This is Alvaro. I just wanted to call now with, you know, everything that's going on here, and well, basically, I just wanted to let you know that that I love you. Always have since we were kids, and well, I hope that you're well. Plný batoh? Somewhere. And that if things turn out okay. Si tam naskládal tebe ještě dvakrát. Jo, ten není nikdy úplně mimo. I kurně. Teď co mluví, jsou. Toj? Sorry. Ne, ten už uteče, sorry, jsem nej zamířil zbraní. Pohodě, už jsem po něj střelil. Nevím, od kolikátky se teda dá do té Dark Zone smyslu plně vejít. Technicky za to už teďka, no ale... 11. No, ale nechce se ti tam. Asi ne, no. Nebo jestli si ti tam chce, tak klidně může mít, jo. Jako je mi to svým způsobem jedno. Dobrý, já jsem čekal, že budu mít lepší výdrž. Pneumatiku. Jede pneumatika. Jaká pneumatika? Asi na tom traku, co tam byl. Nevadí, jak potkám nějaký auto, tak střelím pneušu, no. Jo, dá se. Co to udělá teda za zvuk? Když se střelíš s tlumičem, tak udělá pss. A nebo to trošku boukne pss. Když je u toho nepřítel, tak ho to pomráčí lehce. Ne. Tak to staví dál trfa, když u toho stojíme my. Jakýkoliv auta, kamionu. U auta kamionu to dělá rozdílný zvuk. Asi dostal hlavu k suploto. Jo. Je tady ještě. Tam tu pundu. Jo, to byla ta munice. Je nahoře. Vezmu všechno. 12 ze 47. Skáčou na nás. Frajeři. Moc jim to nejde. Vedle, vedle. Au, au. Michel. Jau. Alert. Aha. Division agent is down. Ještě, že střílí po mě, viď? Jsem ti říkal, že, že si mě to zvedne. A i takhle pára v kababuru to držet. Jsem to minul. Prejezd takhle. Víte jo, potlačená. Vylez nahoru a vyšší do seka. Kam pak jdeš? Bež. Takže dokud je potlačená, tak dostává větší damage. No. No, kus neuteče. Dostala bež puškou, tak je pohoda. Jo. Další bedínka, batoh. Součástky. Já
jsem začal odkrovat prsty. Já nic, musíme se skákat dolů. Jo, no. Se to tam autu nějak nelíbí. Chceš jít na to střetnutí nebo postraníme se hnedka vedle? To co je nejblíž asi. Mhm. A telefonní nahrávka mist. Hm? A je tam postraní nahrávka ještě někde. Na mapě. Hm. I swear I don't know what's happened to values. I'll just send you the coordinates. Jo, tak. A vojáci. A mrtví, veď? Připojte se k útoku. Tak jo, no. Pánové, držte se dál. Neslyšeli. Hele, telefonu mě. OMG. Did you see Arya's new video? Holy shit, it's so awesome. I can't believe her look. Did you hear she's dating the singer from that Swedish band? What? No way. He's on Fleek. His hair is gorge. I love him so much. He's like the luckiest girl in the world. Get off the phone. You have to come see what's on the news. I gotta go, babe. Mom's getting jelly. Love you. Wait. Okay, okay. See you later. Call me. See you later. Vy zastavte přenos, kurva, tohle se poslouchat. Plné granáty, měl bych je začít používat. Pink? Jestli můžeš. Očivně, hele, tady je nějaká bedna. O batoh. Ne, jsem přehlý. Jsem se koukal moc zapředu. Plný. Joj. Plný. Open Plinátor. The door. Hodor, pičo. A jo. Thank you so much. That was Skara. Terrifying. No, I need to get the hell out of here. AK-47 klasika. Akredity. Bože. I'm going to make them a nice tuna sandwich when they get back here. Batužek. A dá ti to damage. Jo. Když něco takovýho mi boukne vedle držky, tak jo, no. Já nemůžu vyléčit? Ne. Takhle to nefunguje. Ne. A krvácem. A dík. Dal bych ti medkit, mám 4, jo, tak. 3. A se počkám, až přestane stavový efekt. No jo. Tak, šup. Tak, středko. No, ale věc sdílených předmětů je naplno. Já už vím, proč to je poz... Nemůžu vybrat, protože jsem to akorát vybral. 44. 31 zabití. 7-8. Jasné. Petež.
Rychle vetešnictví, šup. Veteš. O, to je ještě lepší, nice. Je něco? Lepší maska? A nějaký pušky? Jako ten kalach má větší PSK než ta vojenská. Ale zase ho nadává. Účinnost bere se po dovednosti kompetentní zvýší 10 na 15 vteřin. No, no. A dá se... Máš tady ode mě vyházený nějaký krány, který můžeš se, rozložit. Dá se to nějak přehodit ty modifikace z toho, co mám? Jo, F-ko, sundáš modifikace. Jo. To je právě, že musím sundat. Jo. A SVDčko level 6. Super. Nic, ale pohraj si s tím, já si jdu dát svačku. Jo. Vše na 3986 poškození. Takhle. Tak, dobrý. Tak vyměním aspoň tady ten samopal. Straight. A jdem to na straight optika. Přesnost, zásah do hlavy. Šup. Tady 50. A počkej. To mi zase sebralo. Ten te snipy, tak přesnost. Dosah zpětný nás. Ne. Zpětný ráz sem. Jsi úplně jedno. A... Kad se tady mi to sundalo. Ten zásobník. Ptika. 50% do hlavy. Nebo 4x. 1,50 přes. Tady to zase skotačí. A to seš ty. O, oh. Nějaký víc pávky, pěkně, tak to projdu potom. Ono by to hodilo jako dvojku. Nevadí. Jako tohle je taky součást hry, je poměrně jako i důležitá. Doplňování. Tak. Přihazování arzenálu s správným vybavením. No, tak každopádně mám aspoň teda 11-kový samopal. Víď, moje SVDčko je jenom 8. Na co? Ale prostě SVDčko jsem lepší zatím nenašel. Chceš vidět, co tady bude za okolo? 3 hrozby. Ale taky, jo, ale... Tady? Warning. Readings indicate this area is contaminated.
tohle aktivuješ. Proběhneme se povnitř. Nic kůl, budeme to hledat. Jeden z ty stanice, aby jsme je zmáčkli. Pak poběžíme nahoru na anténu. Contamination scan initiated. Když nahoru nejde ještě. Ne, musíš ale ze správné strany. A jo. To je na čas. Pěkně. Ale v klidu, času na bakůk. Pré tady akorát už zbývá se rozstřílet tam ty fréry a... Jinak už mám trojkový filtr. Super, máš trojkový. Blbý, že to musíme oběhnout, aby jsme se k tomu dostali, protože tam je moc vysoká stěna. Mhm. Tak vypadně s tím trojkovým filtrem už... Zvládnu lepší oblasti. Mhm. Oh, SAS G, 12 modrá, bedně. Modrý rukavice, modrý korosti. Mhm. A to nahráno do cloudu. Já se dělám na ty rukavice. Co to se SGčkou? Brokovnice, aha, tak to nic. Takže... Účnost střelovací pušky zdraví při zabití 2% na zem. Chceš 11 broku? No, děkuju. Já v této hře nevím, proč já ty brokovnice nemám rád. A zbrojíš teda scrap, 24 scrap a pravená moc střelné zbraně, přidává 11. To je buď do vesty nebo do něčeho. To je do batou, na obrázku teda je batoh. Není vyloženě. To je když máš pak právě na tom vybavení, nákoleníky, pouzdro zbroje, tak tam jdou vložit ty... v různý mody. No, do batohu nejde nic. Protože tam je jiná verze. Jo. No, stejně to nenacpru ničeho, takže... Jop. No, a hurá, zpátky, kudy jsme přišli. Tak jest. A teďka je tady... Tento. Chceš ukázat skrtku? Mhm. Tady ubíháš celý? Určitě. Jo, to je to, co jsme nemohli vylíst a museli jsme to oběhnout. Jo. Tak to jo. Hezky pěkně. 31 nábojů, ale... Jídlo jsem si nevšiml. Jo. A jo, no. Klasický RPKčko. What's he doing now? Tady je ten zmetek. Oh my god. You know what this means? It doesn't mean anything. No grown man goes into a... Exiting the contaminated area. Tak, poslední, co bychom měli, tak je kousek zpátky a nahoru. Tak, tak. Fuj, tady je ta hrozná věc. Ale zjistil jsem, že hovězí s hráškem a tady máš bezďák a co chce něco. Lékárničku. Hovězí s hráškem, cuketou. Není zase tak špatný. Jo, tak co by ne. Buď ostrožná. Ostrožná. Čiže mám ty lékárny 4. A 3. Mám je lootu a lootu. Jej. Žádný jenemák.
No je blbý, že to fakt bude muset poběhnout tak pocasáci. Takže to nejde projít nikde. Protože to je další kontaminovaná oblast. A jde se tam dostat prostě jenom určitým kouskem. OK. Pivat echo. Hej, tam bylo. Tady je u mě. Make it last, OK? Pracovní dcera, židle, seznamte se. Počkej. Nejvíc. Většinou, když něco takového to, tak... To tam hlásí. Echo is nearby. No, jsem přešel přímo přes a to našlo. Tak to už jsme ho mohli mít sebraný. Active echo beacon detected. Jako třeba teďka. Kdyby to nahlásil. To nějak je? Ale nevidím ho na mapě, protože tam teďka trčí všechny ty. Echo? Nebo enemák? Vždycky tak to křupne, že ta hlava dobrý, asi tam nic moc není. Tak, hurá, pryč. Přeleze ten plot, jo. To je další? Ne. Co bylo? Jsem tam nějaký ten bezdělák. Jsem tam nějaký ten loot. Moje remark, ale nějak blbě. Tak, tu. Ježišmarja, to je to. Já si zazdí. No. Jedna z věcí, která je tady na hlavu. Nejdou prostřelit platy. Tak, tak to bude. Ty jsi to chtěl potichu? Přeskočit. Taká vojenská puška. Kurňa, proč nemůžu hodit granát? Zdrhej sráči. Just gotta wait it out. Aj. Kde je? Za druhém. Ty ale musí draftit zrovna mě, kokot. Au. Jsem trefil tebe? Ty mě ne, no. Já jsem tam hodil ten. Ty jsi ho tam hodil ten granát, já myslím, že ten ocas. Ne, to já jsem vystřelil. Hele, něco mi to dalo modrýho. Takže jsi to byl ty? To byla moje... zdatná... Ty jsi mě sejmul. Ty ne. Jo. Odolnost vůči oslepení hluchnutí, 3,8 do života a tohle mi dává 4% zvýšených zkušeností za kill. No. To je pro mě lepší zkušenosti, nebo? Zkušenosti. Takže 25 slabší. Momentálně. No, jo, no. A zbraně, no nic. Telefon. 19 ze 168 telefonních nahrávek. Ty jsi moc daleko. Tady je bedinka ještě. Jo, no, já na ní seru. Zápalný granát. Joink. Těch mám plno.
dispatched 10 units on the ground in Chelsea. Vypáčím ti tedy dveře, jo. Sarah's requesting scans from the quarantine zone on West 24th. Proceed with caution. Area is not sterile. Repeat, not sterile. Pustit skener. Kurva. Si dělaj prdele. Welcome to Pricer House Customer Service. Je tam zůstaly ty dveře. Due to recent events, our stores in the greater New York area will be closed until further notice. We apologize for any inconvenience and hope to continue providing quality food and service as soon as possible. Thank you. Kde jsou ty další části toho questu? No, to jsou ty betny, které budeme teďka hledat a jsou po celém baráku a půl. Aha. Tak jedno by mělo být u dvě patra, vejš. Zjistím si, tady jsou nějaký batohy, no. Alert. Juhu, contamination scan initiated. Se musí tady někde vylíst oknem. Ne, no. Plní zásob. To plní? Už. Je tohle jde otevřít? Ne. Ne, co? Něco, něco ne. Tak ještě opatrovejš. Tady je bedinka pod tím. Skřínka nějaká. Tam v tom. Ani to, co hledáme. Jo, tady je ta poslední. Alert. Contamination scan initiated. Tak velký spen. Bum. Tady je bedna, zásoby. Jeden náboj. Munice. Ano. No, proběhnu prebyt. Neloutit, tady dveřma, vystřílet to. Odesla data. No jo. Nevím. Proto. Tak máš pro to i úplně. Jep, výzkum viru. Hotovka. Tady velká vědna. To je hezké, že z toho budu mít radost. Buď můžem se běhnout tady dolů. Pětkovi. Se vrátit a doloutit. Modrý nákolení, kipy 53 a... Cíle dovednosti 42. Tak ano. Se ta tuhost, no. A zbroje horší. Tak ukáž, jak to tu máme. To je víceméně. Tady je nějaká páska a to je všechno. Jo, tam je ještě telefon jeden. Příručka přes jití. Nahrávka, příručka, no. A jinak nic víc tu není, takže záleží, co bude dál. No, tak no, může mít na jinou oblast, dodělat ji a sežrat. Šoupnout se dál. Tak, tak. A ta příručka přežití je, že se musí najít dveře do baráku. Otevřený. Já. Já. Krosna. Šedivá. Nejde. Proč to přelejzáš? Neboť můžu. Lut, lut, lut.
Ahoj. Tak dvě. Jedno, prvně. Co tam vůbec bylo? No, a je to. A je to, co je to? Tak toho mám plno. Full? Jo. Nic víc tu nemám. Tak a můžeme dát vejš, buď dojdem pro ten telefon, ale budeme dělat nějaký úkoly. Jo, tady nic není. Tak ten telefon je... Jo, hele, máme postranní misi v tom... ...puzzlu. A jo, no. Tak si můžeme protnout na úzel. Tak jo. Dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchneme, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.